Čau ves lidi, tak jsem asi v práci. Jak jsem slíbil u posledního videa, dneska mě čeká mimořádná jízda do Prahy. Jedu teda se svým tahačem. Určitě vás zajímá z předešlého videa, co se s ním stalo. To vám řeknu za chviličku. Dneska mě teda čeká mimořádná Praha. Já jsem teďka byl se svým tahačem s plachťákem v Lidlu. Nechal jsem si tam naložit plný autopalet a vezu to rovnou do Prahy. Protože to jsou balíky jakoby přímo pro Prahu a okolí, myslím. Takže to tam teďka vezu. Jeď, přidej. To je taky něco, kdy vyvádí ty chocínu, to je jedno. Byl jsem teďka v Lidlu, ještě to nějaký ucpaný. Byl jsem teďka v Lidlu, vezu teda plný autopalet. Máme půl druhý, což je dost. A to jsem v práci u 12. A jinak můj tahač, jak to s ním vypadá? Vlastně vy jste viděli na tom videu, že mě odtáhla odtahovka, že ho předtím tam, že ho blikalo to ECM 99 chyba. Pak tam nešlo řadit. A když jsem vlastně přijel do Křimic na depo, tak auto řadilo normálně, nic nesvítilo, všechno v pořádku jelo. No. A že jo, těžko se dává auto do servisu, když tomu nic není, že jo. Takže se to jakoby neřeší, ale z mýho pohledu jako řidiče prostě cítím, že to auto nejede, jo. Vlastně, když jsem jezdil do Brna a nebylo to ještě rozbitý, porouchaný, tak jsem každý kopec vylítnul 90-kou, teďka ten kopec vyjíždím 75-70, jo, prostě nejede to. Já jsem to tak nějak googlil a mě tam vyhodilo ta chyba ECM 99, že by to mělo být turbodmychadlo, jo. Jestli to je pravda, nevím. Ale pod tím komentářem videa mi tam psal fanoušek, že by to měl být palivový filtr. Nebo něco s palivem. Což by taky odpovídalo, protože když jsme toto auto dostávali, tak ještě než dojelo k nám do Křimic, tak tam právě odešlo něco s palivem. Asi ten palivový filtr. Takže pravděpodobně to bude tuto. A zatím se to neřeší, no. Nevím proč, já už bych to už vyměnil. Když je to auto z půjčovny, ne? Tak logicky hned bych to vyměnil. Říkám, těžko se dává, že jo, auto pryč, když tam jakoby nic nevykazuje, žádnou chybu, nic nepíše, že jo, počítač, nic, auto jede, řadí, no tak nevím. Jestli se počká znova, až mě to někde nechá, bude se volat odtahovka třeba k hlavě, no, uvidíme. Každopádně dneska Praha, máme půl druhý, pravděpodobně přijedu do Prahy, bych řekl, půl druhá, bude kolem třetí půl čtvrtá, což tam bude asi největší špička. A to jsem trošku zvědavej teda, jak moc to tam bude ucpaný, no, uvidíme, no. Já jsem měl jezdit celý týden Prahu, mimořádnou jízdu, ale jelikož zrovna bylo málo balíků, tak jedu až dneska, jo. Dneska je čtvrtek a úterý, středa jsem měl volno. A doufám, že zítra taky nepojedu. Než by mi jako práce vadila, no ale mám taky nějaký jiný plány prostě, no. To je pochopitelný, ne? To je jasný. No ličky, já se vozu asi, až bude něco zajímavého. Předpokládám, že dálnici pojedu snad v pohodě. Budeme doufat. Pak mám taky trošku hoňku s naftou. Protože podle stasky tam je 140 litrů. Což by mi teoreticky mělo stačit, jo, a ještě mi tam zbyde nějakých 20 litrů, 20-30 litrů mělo zbejt. A podle ukazatele mám čtvrtinu. Čtvrtina z 20 litrů, to je 300 litrů, takže bych tam měl mít podle ukazatele 300 litrů, jo? Tak já jako nevím, jako, jestli je blbě spočítaná staska, nebo blbě ukazuje palivoměr. Takže to dneska asi taky zjistíme. Takže až se budu vracet, že jo, tak to určitě natanknu. Tak jsem ho celkem zvědavý, no. Uvidíme. Při nejhorším otanku je cestou, no, co se dá dělat. Takže dámy a pánové, teď se nacházíme na dálnici D0. Já jsem teďka objel Prahu a za chvilku se budu napojovat na dálnici D1 směr Praha. Co jsem koukal, tak tam byla psaná nějaká kolona.
asi od 5. kilometru, tak jsem na to celkem zvědavý. Já se tady musím dát do levýho pruhu, abych náhodou dojel na Brno. Jak jsem zvyklý, pořád to jezdím na Brno. Čas máme tak akorát, jsou 3 hodiny za chvilku. Což bych řekl, že je dost. Tam přijedu, už to klapne v 3:30. Hodina určitě vykládka, nakládka, 4:30, to je 5:30, no. Minimálně 2 hodiny domů, 5:30, 6:30, no. 6:30 doma, no. To by ještě šlo, ale já se obávám, že nějaký ty kolonky budou. Že ta nakládka, vykládka taky nebude tak rychlá, podle mě. Takže si myslím, že domů přijedu klidně v 8, ne-li v 9. Ne-li tak, no. Jinak auto jede nějak jako bez problémů. V jednu chvíli mi přišlo to malinko do toho kopce netáhlo. Jo, ale jako jinak to jako jede, no. Ale je to prostě znát, že to auto není úplně ve 100% kondici. Tak pojď ty kolony tady. Tak, my se dáme doleva. Tady si to zatáhnem. Vpravo nám nic nejede. Tak. A dáme si 80. Celou cestu do 80, ale pohoda, klídek, nemusím nikoho předjíždět, tak to mám rád. Pěkně na pohodu, ale v klidu, žádný stres. Teď jsme práci, ne? No. Od 5. k 0. kilometr kolona, super. To se tady asi malinko načekáme. Pořád nic nevidím. Mě zajímá, jestli tam asi bude to záchranná ulička. Co? Sadím se, že ne. Kordy jsou 3 pruhy, jo, to už je hold problém. Tak, jaký to je kilometr? 6,5. 6,5 kilometr. Pořád nic nevidím. A už to vidím. Už to vidíme. To je krásná kolona. Jupí, to se tak krásně mám. No, tak já hodím, jaký teda, jakoby teda výstražný, no, tak. Oni za mnou teda už blikají. Vypneme si ten tempomat, dáme si motorovku. A hoď ten zastavit, no. Tak, a jdeme dělat záchrannou uličku. Záchranná ulička je povinností každého řidiče. A nikdo ji nedělá, opět ji nikdo nedělá. Opět nikdo nedělá záchrannou uličku, každému to je u zadku, ale úplně každému. Jdeme výstražný a jdeme pomalinku popojíždět. A popojíždět. Nikdo nedělá záchrannou uličku, nikdo. Každému je to u zadku. To je už asi po třetí, tenhle týden. Jo, po třetí tenhle týden, co vidím prostě řidiče a nedělají uličku, jako. Talentí všichni, opravdu, na čem bych vystoupil, zeptal se toho za mnou, proč nejste u kraje? No. Jo, žádná ulička, vůbec nic tam prostě, tam nebych chtěl projet se nějaká sanitka, hasiči, cokoliv, tak nemají nárok. Co, to je zábava, co lidi? To je super, no jo. Takže tam přijedu, fakt bych řekl, až tak v 3:30, jo.
řekl bych půl čtvrtá. Teďka řidič za mnou leze někam ke spolujezdci. Neříkej, jestli jde vychcát, co? On zmizel za volantem a už tam nesedí, ale. Takže dámy pánové, jsem tady s tím nějakou dobu. Záchranná ulička je tady úplně bezpředmětná. Když tady stojím na straně, jak mám stát, tak tam na mě troubí, tady na mě troubí. Už mě ukázali fakáče. Pak mi tady řekli nějaký dvě zprostá slovíčka. To všechno možná uvidíte na té kameře čelní. A jako co srana tady, no. Fakt sranda. Pak tady jeli v jednom kuse čtyři auta vedle sebe. Taky zábava, jako fakt tady to stojí za to, jako. Tady to stojí za to. Tak, teďka jsme ve fázi, že tady máme dva pruhy kamionu a jeden pruh je předpokládám pro osobáky. Teďka teda stojím víceméně na svém pruhu, nestojím u kraje kvůli záchranné ulice, aby ty blbci teda vprvo mohli jezdit, no. Každopádně věřím, že by tam byla sanitka, tak teďka 100% neprojedem. Klasika. Každopádně tady stojím už nějakých možná 40 minut, 45 minut možná. Celkem síla, jako no. Celkem síla. Takže lidičky, stále jsem v koloně, ale teďka jsem se teda už mě chytli nervy trošku. Když jsem tady stál fakt už hodinu 10 minut, tak jsem z toho pravýho, toho třetího, zajel do toho prostředního, který se evidentně hejbal jako víc, tak jsem do toho zajel. Tak nějak jsme popojížděli, i to jelo víc. No a nakonec jsem zjistil, že ten pravej, ten třetí, prostě tam má nehoda s kamionem, osobák, prostě stál tam na výstražných a prostě proto to stálo, no. Takže jsem prostě stál jak ty dít, tam prostě furt jako jsem vyčkával, no a takže tak, no. Naštěstí už jsem se trošku hnul, takže dobrý. A fakt jsem tady strávil už hodinu 10 minut, jako jo. Masakr. Máme 4 hodiny a masakr. Klipal jsem vůbec výjížděl, já jsem výjížděl z Plzně tyhle v půl druhý. No jsou 4 hodiny ty blá, to je hodně dlouhá jízda do Prahy na poštu. A doufám, že tady už to bude aspoň malinko odsejpat, jako. Uvidíme. Ale fakt tady ten provoz dneska, to je, stojí to za to. Fakt to stojí za to. Ještě do té Prahy nejezdím přes den, tyhle, tak často. Jednou za rok. Já jsem v Praze na poště byl naposledy fakt možná před rokem, jo. Možná řekl tak listopadu. To je dlouhá doba. Jsem to mohl říct, že tady v tom trohu a tam se napojit, no a jsem říkal, prdě mám to už. Že pak je tam asi zákaz vjezdu nákladňáku, jak jsem se musel spát toho pravýho, no to je jedno prostě. Já jsem rád, jsem objel tu nehodu, že ty tam bylo fakt strašný, jako. Fakt to tam bylo strašný. Žízeň mám, hlad mám, takže doufám, že na poště v Malešicích, v Praze, mají plný automaty. Protože to vezmu útokem dneska. Fakt mám žízeň. Já jsem si sebou nic nevzal. Já jsem si řekl, že prostě pohoda, hele 2 hodinky do Prahy, pak si koupím pití. No, jsem tady skoro 2,5 hodiny, nebo 3 skoro a... Nečekal jsem to, no. Mohl jsem to očekávat, ale nečekal jsem to. Moje chyba. Teďka ještě bude tady ta druhá, ta nějaká tady spojka, ne? To bude jakýsi zážitek, bych řekl, když to vidím, hele. No. Fakt je tady veselý ta Praha, fakt je to tady veselý jako blázen. Nechápu, jak ten truck Hunter tady může jezdit. Tak, dámy a pánové, jsme na Pražském okruhu, tady to nejprávě moc líp. Taky kolona. Myslím, že mi chybí nějaký, nevím, 3-4 km k tomu sjezdu k té poště. Tak já nevím, jak dlouho to pojedu. Každopádně máme teda 4 hodiny, jak jsem říkal. Myslím si, že když tam přijedu v 4:30, tak jako, tak to bude hodně dobrý, jo. Dneska ten výlet fakt stojí za to, jako, fakt to za to stojí. Já jsem čekal, že budu do zpátky v 6, i v 5, no a máme 4:30, takže. Takže to bylo celkem hodně optimistický výhled. Zpátky to vypadá v pohodě, jo, takže uvidíme. Ale jako, nechci to zakřiknout. Začí jedna malá nehoda, jedno ťuknutí s kamionem a jakmile ten třetí pruh je zasekaný, tak stojí to za prd.
Naštěstí jsem se už jako otočil zády sluníčku, tak to do mě tolik nepere, když mám zapou klimošku. Takže teďka je to taky malinko lepší, no. Ale fakt dnešní výlet do Prahy super. Já jsem tak rád, že do té Prahy nejezdím přes den. Noční úplně suprový, ale ta přes den, tyjo, to je za trest. Toto je naprt, no. Jako ten volant mě baví, ale ty kolony, to je za trest. Proto jsem rád, že jezdím do Brna tu noční. Proto jsem rád, že jezdím denní do toho Chebu, jo. Tam taky většinou není žádný problém. Ale jako do Prahy jezdit přes den nikdy nechci. Jednou za rok stačí. Fakt, že jo. Tak, tady se dáme doprava. A jsme pryč z tohohle, záchranná ulička, žádná není. Jak to něco jede, sanitka, tak nemůže. Tak, tady se dáme takhle pěkně doprava. Asi ten Hloubětín, myslím, že to je. A jestli dáme dolů Sloníčko, rychle, dobrý. Tak. Jak to tady vypadá? Tady to vypadá určitě dobře, ne co? A je to vypadá dobře. Si dáme zpátky nahoru lehce. Tak. No, nějaký kilometr a půl možná doleva a tam už to bude určitě v pohodě. No ale co ta kolona tady? Se mi taky nějak jako nelíbí tuto teda tady. Tam pojedu za chvilku. Ty krásu, tady to dneska vypadá, opravdu. Kam ta kolona až vede? Tyhle až nakonec, ale. Ty krásu. Hrozný dneska, hrozný. A jsme tu, hele. Odbočka na poštu, zaplať pánbu. Fakt dneska ty bláhle. Viděl jsem v půl druhý a je půl pátý, to je kolik? Půl druhá, půl třetí, půl čtvrtý, půl třetí, 3 hodiny do Prahy. Masakr. Většinou to sem trvá hodinu 50, jo, když je prostě normální provoz, žádný provoz, takže hodinu 50. Takže mám dybláho skoro dvojnásobný čas, pěkný. Šup, vzal na jedu, nezdržuji. Ach jo, tak jsme tu. Tady už žádná kolona nebude, ne? Doufejme. Tak, tady se dáme doprava. Tak. A jsme tu. Jsme tady, hele. Pojď, ty se vůbec nerozlídnul, ty krásu, s tím Ivekem. Tyhle, ten tam vlítnul, kolega. Ten se toho nebojí, tyhle. Tak, tady projdeme bránou. Nevím, jestli se musím teda hlásit, tedy koš neví, že mám pošťácký auto. Ale uvidíme, no. Tak, samozřejmě jsem se musel nahlásit, tedy koš nepoznal pošťácký auto. Tak jsem se nahlásil, no. Teďka si najdeme nějakou rampu, kam to přistavíme. A uvidíme, no. Tady jsem tenkrát kolegovi lepil samolepku na auto a ono to nebylo jeho auto. Jestli pak tam ta samolepka pořád ještě je, co? Pošta Malešice, ty tady se nebyl 100 let, ty bláho. Ty krás, tady to předělávaj. Ty brďo, hele, tady to předělávaj. Hezký. Hezký, hezký. No a já si někam nahlásit a pěkný, hele. Tady byl určitě nový rampic, abych tipnul. Já se jdu nahlásit a uvidíme, no, co, jak, kam a proč. Ale asi bych řekl rampa 23, co? Nevím, co, já se jdu nahlásit radši. Tak. Takže, dámy a pánové, jsem vyložený. A teď mám takovou malinkou hoňku. Jelikož jsem prázdnej, tak dispečer z Prahy mi zařídil, abych zajel někam do Podčernic. Do nějakého hangáru, kde má Česká pošta sklad nadrozměrů, tak abych tam zajel a vyzvedl tam palety. Největší sranda na tom ta, že já vůbec nevím, kde to je. Dostal jsem takovouhle mapku, jo, kde to je někde u dálnice,
Myslím si, že dálnice D10 na Mladou Boleslav. Dostal jsem mapičku do Počernic a musím to teďka tak nějak najít. Už mi trošku připomíná nadrozměry s tím rozdílem, že jdu s kamionem. Takže si myslím, že to bude hodně zajímavý. Já jsem ho tak nějak koukal v telefonu a vlastně já se teďka musím zpátky vrátit na ten pražský okruh a dostat se na dálnici D10. Což by mělo být vlastně konec toho pražského okruhu, ne? Pokud to říkám správně. Je nějaká zima, zapneme si klimošku. Jinak máme teda 17:30, což je dost. Na to, že ještě musím od těch Počernic. Tipnul bych si, tam to bude minimálně půl hodina. Je tam přijedu v 6, než mi naloží ty další půl hodina, to je 6:30. A do Plzně minimálně 2 hodiny, 7:30, 8:30, 9:30, ty kráso. Myslím si, když to klapne dobře, tak jsem doma v 9, v Třimicích v 9 a zaparkován na domů. Jediné, co je trošku blbý, že toto auto má jet v 9:30 do Brna. Jo? Což nevím, jak si s tím počítají u nás. V Třimicích řekl bych, že ne. Oni asi počítali s tím, že když mám nástup 12, že budu zpátky v 5. No co se dá dělat, no? Takže já teďka jedu zpátky na tu dálnici, na ten pražský okruh. A je to taky pěkně ucpaný. Teďka bych na to mohl malinko šlápnout, když tam nic nepojede, že bych se rychle připojil. Šup, jeď. Aby šlo. Ježiš, tady to je furt ucpaný, ty vole. Já si myslím, že máme stáme doleva, ne? Na tu Kutnou horu. Asi nejsem teda úplně jistý. Rychle mapy.cz. Kde jsem? Tady. Já potřebuju rovně. Tam je křižovatka, tady je sjezd. Tam nemůžu. Já musím na tu křižovatku, až ne. To víš, že jo. Tam bude křižovatka. Nesmím na sjezd, musím na křižovatku. To je ta křižovatka, nebo to není ta křižovatka? Hostivař. To je asi ono, co tady. To je, že jo. Doufám, že to je ono, ty vole, tady. Ty já vůbec nevím, ty vole. To je ta křižovatka podle mě, ne? Ukaž to. Ne, ale je to ono. Ty krásy mám měl rovně, ty bláho. Já jsem málem měl rovně teďka. No a tady se dám doleva. Tamhle, ale tamhle cedule Mladá Boleslav. Dobrý. Ty krás, teď jsem měl tady hoňku, ty bláho. Za mnou chce jít auto. Fuh, ty vole. A jsem ve správném pruhu, tam jsou 4 pruhy, koukám. Tam jsou 4 pruhy. Doufám, že tam je nějak rozdělený tam. To je, jak já nemám rád, že jsem někde, kde to neznám. Navíc s kamionem, ty vole. S osobákem na motorce budíš, ty vole, s kamionem, jestli někde to člověk nezná, to je na prd, ty vole. To je na prd. Jako nějak hrabal, ne? Mi to přišlo. To prokluzuje, to hrabe nebo prokluzuje spojka? Tak vlastně takhle tady nadjedu takhle. A já potřebuju, ty vej to říkám, já potřebuju toho druhýho, ty vole. Já potřebuju na druhou stranu. Já potřebuju sem. Tak, a je to. Ježíš, to jsou zmatky. Tak, teďka jdu zpátky na ten kolín. Tady tam je kolín, co nevím, ne? Možná byl ten kolín taky. Teď si dám doleva a tam už jsou dva pruhy, jo? Tam se to zpátky zužuje, jo? Ty vole, ježíš, já jsem z toho úplně vyplašenej tady. Z
té Prahy. To já nevím, z toho hrabe, ale... To normálně nejede, to auto. Že by ten asfalt tady byl tak větej, že to prostě... Že by mi to prokluzovalo, je to možný? Takže to je jaký pěkný, koukám. Už to jde normálně, tam fakt to musel být ten asfalt nějaký vyhlazený, že to vůbec nechtělo jest, ty bláho. No, to je taky pěkný, koukám. Jak tam, tak zpátky, ty krásu, to přijedu bůh ví kdy. To přijedu bůh ví kdy. No, ty krásu. To je dneska vejlet. Kolín, jsem to říkal, tam byla cesta na Kolín. Takže my chceme Mladou Boleslav, jo? Mladá Boleslav, to je náš cílička, nebo náš směr. Mladá Boleslav, Liberec, hlava doprava, no vidíš. Ústí, škám se to je na Ústí taky. Tyve, tak já už vůbec nevím, tyve. To vede rovně, nebo to nevede rovně? Asi sem teda, bych typnul. Mladá Boleslav. To je na Liberec, to jsem určitě nikdy nejel, co bych dělal u Liberce, že jo. To je ono, tady, už takhle sem. Dálnice D10, to je správně. Tak. A... Teďka bych se měl napojit na dálnici a tam je to třetí sjezd, myslím, třetí sjezd. Vůbec nevím, tyhle. Jsem na výletě, no. Jedu do Liberce. Pohoda, jedu do Liberce, jaký pac, opac, jo, no. Jedeme do Liberce. Na vejlet. Tady jsou nějaký sklady, no ale... Já že to bude nějak označený teda. To je ono, ale to je třetí sjezd tady. Takže tady já budu sjíždět. To už je ono, nebo to není ono? To je asi ono, ale... No. Ty vole, to není ono. To je až tady, jo. No mě zmá ten kamion přede mnou, no, trošku. Ale pošťák, tamhle je pošťák, ale. Toho když se budu držet, tak určitě tam dojedu, ale koukám, to je celá pěkná kolona tady taky. Máme pošťák, ten daleko, mi zmizí, no. Každopádně tam měl být kruháč, a když se na tom kruháči dám rovně, a pak doleva, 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 a mě tam měl dojet. A já jsem si úplně jistý, ale si dám nahoru. Jo. To já jsem tak rád, že tak nějak jezdím svoji trasu, svoje pošty, a že takhle nemusím prostě objíždět nějaký sklady ještě v cizině, to by mě asi nebavilo. Takovýhle hledání pořád. Fakt, že ne, asi jo. No. A tady to bude někde doleva doleva, ale kde to bude doleva doleva, ty krásy? Zastávka. Až bude druhá autobusová zastávka, jak se dám doleva. Tady je první. První autobusová zastávka. A tady bude někde druhá zastávka. Ještě to sluníčko mi tam to... Ano, teď jsem to pohnul ještě víc, ty krásy. Já nic nevidím, ty vole. Tyhle, to jsem tomu dal, ty vole. Je, dobrý, už vidím. Už to vysychá. Tak, tady je druhá zastávka. Jo, tady je druhá zastávka. Tady je poštovní voz auta. Tady jsou poštovní auta, ale. To je tady, nebo co není tady? Tady je poštovní zastávka číslo 2.
hned zatím má být křižovatka doleva. To je vám ta křižovatka. Asi jo, to je ta křižovatka. Paceřická. To je Paceřická ulice. Jo, to je ona. Takže ulici máme správnou, Paceřickou. Si dám nahoru. A tady se dám doleva. A druhý barák by to měl být on. Tady se dám doleva. Tak dobrý. Ej, tak já si musím malinko nadjet. Tak tady jsem vzal obrovník. A druhý barák by to měl být. Jen tak, tak. To je pro tu ten. To už je jako tady, nebo ne? Ne. Asi ne. Tak tady. Tady doleva. Mol.cz, je to možný? Hele, Česká pošta, jsme tu. Jsme tu, oši. Jsme tady. A tam je ten pošťák, ale. Tam je ten pošťák. Lidičky, jsme tu. Zvládli jsme to. Tak já se s vámi teďka hluku rozloučím a vozvu se asi až budu vyjíždět. Tak se mějte pěkně a zatím čau, čau, čau. To je jako ono, tady. Tak, dámy a pánové, mám naloženo a jdeme teda směr Plzeň, konečně. Je teda 18.06, což je dost. Myslím si, že domů pojedu minimálně 2 hodiny určitě. Protože jsem se měl půl hodiny, takže bych si tipnul spíš, že ještě pojedu do Plzeň nějakých 2 hodiny 20. Já si nejsem úplně jistý, že si můžu tady doleva teda. Je pošťák u toho, není pošťák u toho, to je pošťák, ale. Tady mám auto. Mám taky auto. A stíhám. A to jsem tady doleva, zkusím to vzít doleva. Tak. Já se musím teda zpátky dostat na dálnici. Dálnici D10 a směr Praha. No. Uvidíme, jestli ta kolonka trošku zmizela, nebo ne. Já se budu modlit, aby jo. A to jsem ateista. Protože tam budu minimálně stvrdnout, minimálně nějakých 15 až 20 minut bych tuknul určitě. A to se mi nechce. Jak by to šlo? Tady taky, pojď, jeď. Jeď, Veko. Šlápně na to trošku, no. Rozhoupej se trošku. Tak, a teďka mě zajímá Praha. Praha je rovně, dobrý. No, takže suma sumárum. Cesta na poštu pohoda. Ale takový to hledání těch skladů, kde kdo je, to mě asi moc nebavilo, si myslím si. Na Boleslav nechci. A na Prahu už jo. Tak. Ale krásný západ slunce, ale to se jen tak nevidí. To se jen tak nevidí, ale. A teď vidím úplný kulový. Je, tak tady doprava. Na tu slavnou Prahu. Tak.
to nejradši projel třeba Blankou, to byla sranda. Ale tam asi jakoby transit nesmí, ne, co? Jsem ti říct, to není připojovák. Je tady připojovák, ty vole, nějaký krátký. Nějaký krátký připojovák. No, ten krásný západ slunce, hele. To se jen tak nevidí. Teď kudy? Plzeň. Plzeň doprava. Tak, dámy a pánové, jsme v Plzni. Máme přesně 8 hodin a já jsem nadšený. Jo. Konečně doma. Takže jsem byl de facto 8 hodin pryč a to jsem dělal jenom otočku do Prahy i zpátky. Pěkný. Fakt pěkný. Jedu teda, že tankovat, takže minimálně 10 minut na benzínku. Tam podle mě nějakých 15-20 minut. Jakož budu tankovat určitě víc jak 600 litrů. No. Krampě vyložit, zaparkovat, vypsat stasku a domů. Takže se tím doloučím, definitivně. Mějte se krásně a zase někdy čau.